Tak jo, dneska jsem se rozhodl udělat úplně šílenou věc. A to? Spálit 10 000 kalorií. Bude to fakt tak blbej nápad, jak si myslím. A abych nezapomněl, všechno budu počítat na svoje Garmin hodinky, takže žádný podvody. Ty vole, stejně jsem zvědavý, kolik toho to moje tělo zvládne. Nebo jestli v půlce challenge prostě zdechnu. No, uvidíme. Bude to náročný, bude to hodně náročný, bude tam hodně potu, slze a krve. Tak, jsme 10 minut v challenge, vycházíme na prochajdu. První aktivita nedopadla úplně dobře, to jsme spálili asi nějaký 100 kalorií. Chůze asi nebude to, čím to splníme, tak let's go běhat. Tak jako mám pocit, že asi zdechnu za chvíli. No, tak uvidíme, no. 7 kilometr, na 8 končím a uvidíme se u další aktivity. Zdechnu, bolí mě nohy, nemůžu dýchat, jdeme dál. Takže jo, právě jsme v challenge 3 hodiny, máme spálených 900 kalorií. Je to začátek a už teďka nestíhám. Pak jsem si byl začutat na chvilku s mojí krásnou tragickou technikou, takže jsme toho spálili docela dost. Tak kromě toho, že prší celou dobu asi, co děláme tuhletu challenge, tak ještě musím zajet do Ostravy, hodit strajdu. Dobrý. I když nám nepřeje, doufám, že to zvládnu. Ve fitku jsem začal mít strašně velký problém se svým introvertním já a bylo tam dost lidí na to, abych se zvládal natáčet. Nicméně i přesto jsme tam odedřeli pořádný trénink, díky kterého jsme spálili něco málo přes 1200 kalorií. 12 hodin challenge za mnou. Musel jsem jet do Ostravy, s čím jsem nepočítal a musel jsem k zubaři, co jsem věděl, ale to bylo na chvilku. Ta Ostrava to zabila docela solidně. Nicméně nevzdáváme to, jdeme dál, zničíme to, vole. I kdybych nešel spát, mám ještě 12 hodin, co můžu minimálně chodit venku. Když už za chvilku zavírají, tak jsem jel domů a převlečem se a jdem chodit. Na prochajdu jsem na chvilku vytáhl hafíka, který mě relativně tahal. Pak začal zdržovat, tak jsem ji hodil zpátky domů. Nicméně chůzí večer jsme spálili nějakých 400 kalorií necelých. A během té chůze jsem si uvědomil, že chůzí to asi spálit úplně všechno nechci, bo jinak bych se unudil k smrti. A nohy jsem měl totálně vyčerpané, tak jsem se rozhodl ve 10:45 jít spát a už nic nenatočit. Ale na druhou stranu jsme toho za ten den spálili docela dost, vyšlo to nakonec na 4940 kalorií, což není zas tak špatný. Dobré ráno přeji. Momentálně mám vymyšlený nějaký kruháč, tak se pokusíme udělat ten kruháč a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže tak, no trochu jsem zaspal. 5:30, takže garážový kruháč je ready. Nicméně ten kruháč byl asi ten nejhorší nápad, co jsem mohl dostat. Jednak u toho vypadám jak kokot a druhák se tím nedali pálit vůbec žádné kalorie, takže jsem to brzy vzdal. Pak jsem dostal další skvělý nápad. A to skákat přes švihadlo, což taky nebylo úplně nejlepší. Přešli jsme na intervaly, protože všechno ostatní mi nebaví. Myslím si, že jsme zaběhli na to, jak už jsem byl unavený, docela solidně 7 kilometrů, takže já jsem spoko. Jelikož mi dochází čas, tak jsem se vydal na poslední procházku. Mám pocit, že to nestíhám, ale tak jako těžce to nestíháme. Co se dá dělat, prostě do toho vlezly nějaké věci. 24 hodin to bude
snahu jsem do toho dal, co se dalo. Mám pocit, že zdechnu. Kulhám na jednu nohu, tam mě bolí holeň, druhá mě bolí koleno, pak mě bolí kyčel. Nejsem si úplně jistý, jestli to je zdravé, tahle ta challenge. Co se dá dělat? Pokud to počítám dobře, tak za chvilku nám končí konkrétně za 2 minuty challenge. Nohy mě bolí úplně neskutečně, jakože to je peklo. Jakože strašné peklo. A hlavně ta holeň. A nicméně spálili jsme, pokud počítám dobře, tak jsme spálili něco okolo 6000 kalorií. Vůbec není to, co jsem očekával. Vůbec, ale vůbec. Čekal jsem, že budu mít struggle někde na 9000. Ale co se dá dělat, no? Co se dá dělat? Příště to třeba vyjde. Třeba uvidíme se. Doufám, že jste si video užili. A mějte se fanfárově. Zdar.